Vítám všechny diváky u natáčení nového kompletního komentovaného gameplaye. Máme tady českou adventurku v roku 1997 s názvem Guka. Celkem podivný jméno, že ano? Guka je vlastně jedna z nejunikátnějších adventur, které u nás kdy vyšly. A to hlavně kvůli tomu, že v podstatě vznikla na motivy knihy. Na motivy knihy českého spisovatele Vlada Rýši alias Richarda Evanse. On používal tenhle ten pseudonym. A tak nějak je to fantasy adventura, která pojednává právě o tom světě, kde se odehrává i příběh této knihy. No, v podstatě bych řekl, že je to i na světový poměry celkem unikátní. Jako jasně, je spousta her, které jsou dělané podle filmu, ale hra podle knížky, to se hned tak nevidí. Musíme si ale říct, že kvalita této hry není úplně super, i když já si myslím, že na ty 90 leta to není špatný. A doufám, že si společně budeme moci vychutnat a užít. Dost rád bych potom natočil i druhý díl, takže doufám, že nás čeká docela zajímavý fantasy příběh. Pojďme na něj. Mladý pane, probuďte se, došlo k velikému neštěstí. Máte se hlásit v pracovně vašeho otce, čeká tam na vás soudce. Jo, jasně, už běžím. A do pytle. Pane soudče, tohle je můj bratr Guka. Já si myslím, že to on zavraždil našeho otce. To je vážné obvinění. Určitě ho otrávil zimními krápníky. Je to pravda? Máš zimní krápníky? Ano, mám. Na co? Potřeboval jsem je k pokusům. Ale mám je dobře uschované. Jsou v chladu, aby se z nich nevyluhoval žádný jed. To je ono, pane soudci. Tak otrávil našeho otce. Ženská, už přestaňte s tím nesmyslem. Váš otec nebyl otráven jedem ze zimních krápníků. To je zcela jasné. Jed ze zimních krápníků způsobuje fialové skvrny na těle a váš otec má na sobě skvrny zelené. To, pokud vím, způsobuje jeden velmi vzácný jed z dalekých krajin, který se jmenuje barut. A ten jsem u nás v Relovu ještě nikdy neviděl. K jeho výrobě je potřeba sehnat velmi zvláštní ingredience. Udělal to Guka, já to vím. Mlčte. Zatím nic nenasvědčuje tomu, že Guka je vrah. Pane soudče, a jaké ingredience jsou zapotřebí k výrobě toho jedu? To ani já sám přesně nevím. Ale mluvil o něm tvůj otec Mahara, když jsme se spolu jednou bavili o vzácných jedech. Ale ani on neměl všechny potřebné látky. Soudče, vypátráte, kdo je vrahem mudrce Mahary? Samozřejmě, že ne. To bude tvůj úkol. Dokud si nenajdeš alibi, nesmíš opustit usedlost. Mám podezření, které hraničí s jistotou, že vrah měl spolupachatele ve vaší domácnosti. Máte asi pravdu. Můj otec vycházel ven málo kdy a nikdy venku nejedl a nepil. No, tak to se nám to teda pěkně zkomplikovalo.
Mimochodem, Guka, to je týpek. Ráno ho přivedou k mrtvole svýho táty, jeho sestra ho pohotově naškne z vraždy a jeho první otázka zní, a jak se vyrábí ten jed? Takže takhle skončil náš tatík. Leží tady nohama vzhůru, ne tak úplně, zelená hlava, no, uj, je to nechutný, možná by ho měli někam odníst, ne? Stůj! Dokud nebude vražda mudrce Mahary vyšetřena, nesmí nikdo s ničím v tomto pokoji pohnout. Omlouvám se. Sorry, jako, jenom jsem chtěl zjistit, jestli je opravdu tuhej. Dobrá, no, tak nebudeme tady nikoho moc zbytečně jaksi provokovat. Už vůbec ne tamhleto na Makance, ten sice nevypadá moc chytře, ale teda tu bude asi nějaký místní kulturista, nebo co? Asi nějaká ochranka toho soudce, ne? Dobrá, soudce říkal, že dokud si nenajdem alibi, tak nesmíme opustit dům. To je celkem smutný. My žádný alibi asi nemáme, ale budeme teda předpokládat, že náš hrdina Guka vrahem není. Nejlepší alibi, jaký můžeme získat, by bylo, kdybychom dokázali najít a usvědčit skutečného vraha. No jo. Podle soudce by ten vrah měl mít nějakého teda spolupachatele přímo v našem domě. Sestra okamžitě naškla nás. Těžko říct, jaký vztahy v té naší rodince panujou, asi to nebude nic moc. No, uvidíme. Z naší kašny teče dobrá pramenitá voda. To je fajn, ale to mě teďka zrovna moc jako nezajímá. Hele, a sakra. A sakra. A sakra. Podle rozkazu soudce nesmí tento dům nikdo opustit. No tak nic, no, jenom jsem to zkusil. Teda vypadá docela ostře. Valím to, jdu zpátky, na ty náš Guka nemá, to je jasný. No, asi půjdeme do svýho pokoje a zkusíme tam něco vymyslet. Celkem nic moc pokoj. Máme tady postel s polštářem, to jo, jednu truhlu na věci, no, máme tady velký okno. Možná bychom mohli utíct právě oknem, kdyby bylo nejhůř. Celkem zvláštní výbava tady na stěně, jako ty zbraně ještě celkem chápu, ale ta lebka to na mě působí trošku morbidně, jo. To bych asi nechtěl usínat při pohledu na tohle. Koukám, tamhle na stěně máme nějaký zbraně. Wow. Tváří se to jako dýka, ale velikostně to skoro odpovídá nějakému menšímu meči. Pořádnej kousek. Normální dýka. Vážně? Přijde mi trošku dlouhá. Docela obyčejný šíp. Jasně, ještě by to chtělo obyčejný luk. Takhle samotný šíp, jako ne, že by se s tím nedalo někoho sejmout, jo? Nebo by se to taky dalo použít i jako nástroj, ale samozřejmě s lukem by to bylo mnohem lepší. Provázek. Obyčejný pevný provázek. Tak ještě nějakou pružnou větev a můžeme si ten luk úplně s klidem sami vyrobit. Ale zdá se, že nic víc tady v pokoji prostě nemáme. No, provedeme takový zběžný průzkum našeho domu, teda předpokládám, že náš hrdina Guka ví, kde co tady v domě najde, ale my to nevíme, takže to musíme nejdřív všechno projít a zjistit. A tak tohle bude asi nějaký sklad uhlí. Máme ho tady docela slušnou hromádku. Kvalitní černé uhlí na zimu, nebo když kuchařka potřebuje vydatnější oheň. Tenhle měch je pozůstatek mých metalurgických experimentů. A hele, tak náš hrdina je vědec. No, to je docela zajímavý. A tak nakonec i náš fotr, Mahara, s titulem nějaký mudrc, že jo, říkalo se mu mudrc Mahara, tak předpokládám, že to bude asi nějaký jako významný člověk,
velký zvíře tady v širým okolí. Možná nějaký vědec, možná nějaký rádce, prostě někdo fakt dost chytrej, za kterým třeba lidi chodí pro radu nebo tak něco. No a jestli náš tady hrdina Guka chce být po něm, no tak musí taky něco vidět o tom světě, že jo, to je jasný. A miska. Plechová miska. Jo, tváří se tak nějak plechově. A tady jsou ještě kleště. Obyčejné kovářské kleště. Pak je tady ještě obyčejná pavučina, ale tu si sebou brát asi nebudem. No, můžeme jít ven. Mimochodem, docela by mě zajímalo, kolikrát náš hrdina Guka během našeho příběhu stihne říct slovo obyčejný nebo normální. Asi se to bude počítat po desítkách. Kuchyně. Teda, tady to vypadá dobře. Prostorná kuchyň, taková útulná. Máme tu hromadu věcí, talíře, nádobí. Hele, šunku, chleba, vajíčka, tady, no paráda. To je nešťastné ráno, že, Korvano? Ano, mladý pane, to je neštěstí, to je neštěstí. Korvano, nevšimla jsi v poslední době ničeho zvláštního? Co zvláštního by to mělo být? No já nevím, něco neobvyklého. Něco, co se normálně... No já nevím. Přemýšlej. Tady v domě už je tolik let úplný klid. Všechno funguje tak, jak má. Ale když tak přemýšlím, tak jedinou novinkou za poslední dobu je, že se vaše sestra Baroda začala učit vařit. Cože? Předevčírem odpoledne jsem přišla do kuchyně a vaše sestra tu něco vařila. A to ještě nikdy neudělala. Asi se chce vdát. Moje sestra a vaři. No, říkala, že jí poradila její přítelkyně speciální koření do masa. Takže to chtěla vyzkoušet. A to měla své vlastní koření? Ano, mladý pane. Měla několik malých pytlíčků. Tak ti děkuji. Moc si mi pomohla. No to teda. Tak speciální koření do masa, jo? A druhý den je náš fotřík nalezený tuhej. No? To skoro vypadá, že máme podezřelýho. A je to právě naše drahá sestřička, která nás okamžitě, co nás ráno uviděla, obvinila z vraždy. To je zajímavý. Chleba. Chléb je ještě celkem čerstvý. No, aby nebyl, vypadá docela dobře. Obyčejná železná naběračka. Jasně, ani jsem nečekal, že bude nějaká neobyčejná. A tamhle ještě obyčejná šunka. Ta nejkvalitnější šunka, kterou lze v Relově sehnat. Jo, tak pozor, tohle není žádnej obyčejný salám, tohle je kvalitka. Ten Relov to bude asi nějaká místní oblast, ne? Nebo možná nějaký město nedaleký, nebo tak něco. Tady je ještě uhlák. Obyčejný uhlák. A tady nám hoří oheň. Aspoň je to díky tomu teplo. Auto pálí. A co jsi čekal? No jasně, že to pálí. Museli bychom, já nevím, ten oheň uhasit a nechat to na chvilku vychladnout. A nebo vzít nějakou rukavici. Tak, jdeme dál. Wow, tak tohle musí být ložnice našeho fotra. A vypadá to tady fakt luxusně. Podívejte na tu postel. Tam se vejdou dva, možná i tři lidi. Neuvěřitelný. Mimochodem, předpokládám, že naše mátí bude asi už mrtvá, řekl bych, nikde tady se o ní nejeví žádný jako řeči, ani jsem jí tady nikde nepotkal, pravděpodobně náš fotr je vdovec, už nějakou tu dobu, ale postel má teda pěknou, připravenou pro někoho dalšího. A tady na zemi nějaká kožešina, to bude asi nějaký místní yeti, nebo co? Dost naditá knihovnička a tady obraz nějakého plešouna. Hele, za tím obrazem je trezor. Trezor je z nějakého podivného tvrdého kovu. No jo, chtělo by to ještě klíč, ale to nemáme, to je škoda.
Obraz je poměrně věrným portrétem mého otce. Fakt? Tak on si do své vlastní ložnice pověsí svůj vlastní portrét? Teda, ten chlap musel mít ego. No, zbývají nám už jenom jedny dveře a to jsou tady ty na kraji, tak se tam pojďme podívat. Sestra si svůj pokoj vždycky zamyká. A hele, pokojíček naší sestřičky, jo? A zamčenej, jo? No, jestliže si ho zamyká, tak tam možná má co skrývat. Možná bychom se na to mohli někoho přeptat, ale sestra nám k tomu asi nic neřekne. To silně pochybuju. A zkusíme tu kuchařku. Nemáš náhodou klíč od barody na pokoje? Ano, uklízím tam, ale dneska ráno jsem ho našla zlomený. Dám vám ho. Tak ti děkuji. Moc si mi pomohla. No, to jo. To by ale znamenalo, že naše sestra musela ten klíč záměrně zlomit. Nějak. Začíná to být čím dál zajímavější. Otázkou je, co teď budeme dělat s tím klíčem. Kus klíče bez špičky. No jo, to je nám k ničemu. Špička klíče. Drážky jsou v pořádku, ale samotnou špičkou v zámku neotočí. No jasně, to je malér. Leda bychom dokázali nějak ten klíč opětovně slepit. No, lepidlem asi ne, ale mohli bychom ho svařit. Kdybychom dokázali vyrobit dostatečně velký žár, tak bychom snad mohli ten kov nahřát tak, až by se začal roztejkat a potom bychom ho prostě slepili. No, a to budeme potřebovat nějaký solidní držák, možná ty kleště. Úlomek klíče vězí v čelistích kleští. Tak, to zkusme. Aha, tak ne, no jasně, tenhle ten ohýněk je sice fajn, ale stačit na to nebude. Potřebuje to pořádný oheň, pořádně silný žár. Bude to chtít uhlí, hodně uhlí. Tak. Uhlák je plný uhlí. No, měli bychom ho rychle někam vysypat, protože tohle se pronese. A počkat, tady zbyl nějaký divný drát. Trochu zrezivělý, ale stále ještě použitelný drát. No, takový drát se hodí. Má spousty možností využití, třeba když chcete něco někam přivázat. Tak, nasypeme uhlí do ohně. No, tak se říkám, jestli jsme to nepřehnali, protože to skoro vypadá, že se nám skoro podařilo ten oheň jaksi udusit. No, bude ho chtít nějak pořádně rozdmíchat. Jasně. Oheň je hodně rozpálený. Wow, ten žár teďka musí být neuvěřitelný. Jdeme na to. Konec úlomku je rozžhavený do polotekutého stavu. Konec klíče skoro teče. Teď by to mělo jít přivařit. Jasně. Doufám, že to klapne. A výborně. Obyčejný klíč. No, už je obyčejný, ale ještě před chvilkou byl rozbitej. Náhodou, tohle byla dobře odvedená práce. Ale ten hák stejně nedostaneme, protože pořád bude neskutečně rozžavený. Možná bychom mohli ten oheň uhasit, ale na to bude potřebovat trošku vody. Zkusíme ji nabrát tady do té misky. Miska je plná vody. No tak to vidím taky, ne? No a teď už jenom chvilku počkat, než ten hák trošičku vychladne. Doufám, že kuchařce nebude vadit, že jsme jí to tady uhasili.
je to tam. Wow, ten vypadá ale nebezpečně, co? Poměrně silný hák, kuchařka ho používala k zavěšení kotlíku. Podle mě by se dal použít i jako zbraň. Tak, ale teď k tomu hlavnímu. Pojďme se podívat, jak vypadá sestřín pokojíček hezky zevnitř. A je odemknuto. No teda, docela luxus. Podívejte na to, my jsme tam měli jenom jeden polštář a tady jsou deky, kožešiny, dokonce tady nějaký povlacený nádobí, nějaká mísa s ovocem. Taky tady má svůj obraz, teda to bude asi rodinka. Mě by fakt nenapadlo pověsit si do vlastní ložnice svůj vlastní obraz. To teda nevím, jestli někoho z vás třeba jo, ale teda podle mě to je divný. No ale je tady truhla. Což o to, není to nic zvláštního, v našem pokoji je taky truhla. Otázkou je, co je uvnitř. Asi by to chtělo klíč od zámku. No to asi jo. Jenomže předpokládám, že nám ho sestra jen tak nevydá. Takže tenhle ten tam asi sotva bude pasovat. Si budem muset tentokrát zvolit nějakou jinou metodu, nějakou trošku víc agresivní. Možná zkusíme si vyrobit něco jako páčidlo. Dáme dohromady hák a tu naběračku, díky tomu vytvoříme pořádnou páku. Přivážeme drátem hák k naběračce. K čemu může být tenhle nesmysl? No, hodou, já bych to nepodceňoval. Podivný výtvor z drátu, naběračky a háku, ale drží to pohromadě docela pevně. Tak a jdeme na to. Kde není klíč, pomůže hrubá síla. Jo. Opasky, ozdoby, šperky, to je celá baroda. No, tak to jsem teda čekal něco víc. Na barodin vkus docela hezký přívěšek. Fakt? Vidíte to hnus? Podívejte na to, to je snad nějaký slunce nebo co a jedno oko vám větší než to druhý. Fuj. To tenhle ten opasek se mi líbí teda víc. Kvůli tomuhle přezdobenému opasku baroda dělala otci týden scény, až jí ho musel koupit. Pak ho měla na sobě jednou. To jsme si teda moc nepomohli. Ale nechci se mi věřit, že by to byla falešná stopa. Možná to je jenom falešná truhla. Zkusíme to tam prohrabat ještě jednou. Vida, dvojité dno. A hele. To vypadá zajímavě. Váček z kůže netvora algy. Lebka se skříženými hnáty. Myslím, že tohle by soudce měl vidět. To teda měl. Mimochodem, co je to algy? Váček z netvora algy. Uvnitř je asi nějaký prášek. No, mám pocit, že jsme na to kápli, přátelé. Jenom teda doufám, že si soudce nebude myslet, že jsme to tam nastrčili my. Ale tak to snad ne. Já si myslím, že nám uvěří. Tak, soudče, dávejte pozor, jo, ať vám nic neunikne. Našel jsem tady tohle a vypadá to nehezky. Pane soudce, myslím, že otce otrávila moje sestra Baroda. To není pravda. Udělal to on. A teď to na mě chce svést. Našel jsem v jejím pokoji tenhle váček. Je z kůže netvora algy. Nevím, co v něm je. Neměl jsem odvahu ho otevřít. Co kdyby... Můj milenec mě zabije. To se nemělo stát. Tvůj milenec? Nevím, jak se jmenuje. Je cizinec a je krásný. A slíbil mi, že mě odtud odveze a vezme si mě. Aha. Alberte, odvedí. Takže už nejsem podezřelý z vraždy? Ne, ale pokud se chceš stát mudrcem, musíš vypátrat, proč byl tvůj otec zavražděn. Tvoje sestra je připravila a otci podala, a její nápad to nebyl.
ten cizí jed by nebyla sama schopna získat. A jsem přesvědčen, že milenec tvé sestry už je dávno pryč. Takže je to na tobě, milý Kuko. Ano, vaše jasnosti. Takže je to jasný. Mimochodem, jestli teda chceme být mudrcem, no jo, ono je to i logický, že jo? Náš fotr byl mudrc a umřel. Takže jestli se máme stát mudrcem taky, tak musíme udělat asi něco hodně významného. Přijít na něco hodně, hodně důležitýho. A rozluštit jeho vraždu, to si myslím, že důležitý by bylo. Rozhodně jo. Takže je to jasný. Pro našeho Goku je to svým způsobem taková jako příležitost. Máme možnost stát se mudrcem, když přijdeme na to, co zatím vším věří. Vrchní bonýský soudce je sice přísný, ale většinou spravedlivý. Jo, většinou, ale tak jako nezdá se být špatný, ne, to fakt ne. To bych mu křivdil. No, zkusíme teda ohledat mrtvolu. V ruce svírá malý klíček. Hleme se, klíček. Kam pak asi patří? Obyčejný malý klíček. Nevím, k čemu patří. No, já už možná tuším. Tady na krbu něco taky leží. Pilník. Obyčejný starý pilník. Otec s ním čistil průduchy u krbu. Bude se hodit, když nás někdo zavře. Teda, když o tom mluvíme, docela by mě zajímalo, co čeká vlastně tu naši sestřičku Barodu. Za zákeřnou vraždu? No, já bych typoval, že možná šibenice. Řekl bych, že to trest smrti bude, to rozhodně jo. Vražda uznávanýho mudrce, to je velký zločin. Tady jsou nějaký žlutý knihy. Pochybuji, že by mi bonýský zákonník říčního práva ve třech svazcích mohl být k něčemu užitečný. Zákonník říčního práva. To asi nebude zrovna nejlepší čtení před spaním. Ale koukám, že zatím si někdo schoval flašku. Ale, ten náš fotřík se nevzdá. Láhev třídubové. To je nejlepší bonýská whisky. Otec si vždycky potrpěl na kvalitní pití. Wow, tak to je fajn, že jsme to našli. Byla by škoda, kdyby tady musela zůstat. Tak vražetkyně je odvedená a my můžeme opustit náš dům. Teda když se koukám tam ven, vidím tam nějaký skály, nějaký sloup. To skoro vypadá, že náš dům stojí někde hodně na samotě. Možná dost daleko od nejbližšího města nebo vesnice. Mohu odejít, ale mimo tenhle dům nevím, kde dál pátrat. No jo, to je fakt. Nemáme žádnou konkrétní stopu. Víme, že nějaký chlápek najal naši sestru, aby zabila našeho fotra. Ale proč? Co by z toho jako měl? Nedává to smysl. No, máme ten klíč a já si myslím, že vím, kam patří, takže pojďme to vyzkoušet. Tak, uvidíme. A hele, je tam nějaký lejstro? Tahle listina je dědičný jmenovací dekret mého otce jako člena bonýské rady starších. Wow, tak to jenom potvrzuje, že náš fotr je tady ve společnosti bonýců velký zvíře. A my jakožto jeho syn taky máme jistý, ne malý pravomoce. A to je fajn. Pak je tam ještě nějaká knížka. Pracovní poznámky pro encyklopedii Jana Tris. Bonýci. Na
Národ zemědělců a řemeslníků žijící převážně na jihu v okolí řek Lov, Teko a Rego. Státní zřízení tvoří spolek měst, z níž každé představuje formálně samostatný stát v čele s patriarchou. Patriarcha je na doživotí volen sborem mudrců a soudců, no tedy mudrcem, tedy i naším fotrem a tím soudcem, kterýho jsme potkali, a pak samozřejmě dalšíma mudrcema a dalšíma soudcema, který tady v té společnosti vlastně žijou. Rada bonijských patriarchů pak volí hegemona celého bonijského národa, jímž se zpravidla stává patriarcha největšího a nejbohatšího města Relov. Relov lze tedy považovat za hlavní město bonijců. Celkový počet bonijců lze odhadovat na 300 tisíc. To teda není moc. Jako kdybych to měl porovnat třeba se současným světem, s národama, který tady jsou, s jednotlivýma státama, tak jako 300 tisíc, to je málo, to je fakt málo. Ekonomicky jsou bonijci na vysoké úrovni. Lepších výsledků dosahuje pouze hospodářství Bavendů. Bonijci neudržují pravidelnou armádu a až na výjimky nepodnikají vojenské výboje. V posledním století se několikrát vojensky spojili s Bavendy proti Svanům, se Svany proti Cimikům a s Chory proti Bavendům, převážně za účelem obrany. Takže prostě s každým. S každým se spoje, jenom aby se mohli něčím bránit. Jinak se snaží žít s okolními národy v míru a těžit spíše z čilého obchodu. Ve víře jsou bonijci spíše vlažní, ovšem většina z nich uctívá mořského boha Glukse. Svanové. Království ležící u severního moře. Svanové si nejvíce cení osobní zdatnosti a hrdinství a válka je jejich nejoblíbenějším zaměstnáním. Ačkoliv Svanové jako jednotlivci jsou skutečně zdatnými válečníky, jejich celková nedisciplinovanost a naprostá absence strategického i taktického myšlení zabraňuje Svanskému království dosáhnout jakýchkoliv trvalejších dobyvatelských úspěchů. Svanské válečné výpravy se tak omezují na loupeživé nájezdy především na území prakticky bezmocných Cimiků. Celková populace je okolo 250 tisíc. Ekonomické aspekty života Svanové tradičně zanedbávají, což přirozeně nemá na jejich hospodářství příliš dobrý vliv. Přesto do jisté míry provozují námořní obchod, pastevectví i ostatní formy zemědělství. Většina řemeslné výroby se zaměřuje na tvorbu zbraní. Svanové jsou fanatickými uctívači mořského boha Glukse, kterému obětují i lidi. V blízkosti královského hradu Avaralu leží Orinský klášter, hlavní centrum uctívání boha Glukse. Cimikové. Kočovníci obývající pusté planiny na úpatí západních hor. Cimikové s přehledem zaujímají tu nejnižší příčku na žebříčku civilizovanosti. Jejich životní styl je velice primitivní a většinu času tráví shromažďováním potravy, přesto však často hladoví. Cimikové jsou povětšinou roztroušení po planinách jako jednotlivé rodiny a proto jsou téměř bezbraní proti nájezdům okolních národů. Na druhou stranu jsou zcela nemajetní, takže kromě Svanů necítí nikdo potřebu s Cimiky válčit. No jasně, Svanové si hrajou jako na velký válečníky, přitom naprosto postrádá jakýkoliv strategický myšlení a tak jediný, proti komu mají opravdovou šanci, jsou právě tyhle ty ubohý Cimikové. V poslední době ovšem podle dostupných zpráv dochází k jistému vzestupu Cimiků pod vedením jistého kmenového náčelníka, který začal budovat centralizovanou moc se střediskem v Taro. Poznámka. Na území, které v současnosti obývají Cimikové, podle pověstí existovala v minulosti mocná ksinijská civilizace s centrem v městě Parentis. Její o historie ani okolnosti jeho zániku nejsou známy. Nicméně zříceniny Parentis dodnes stojí a jsou údajně obývány strašlivými duchy a netvory. Bavendové. Vyspělá civilizace obývající východní svahy pohoří Vidče. Bavenská republika je v podstatě demokratickým státem, svoleným senátem, v jehož čele stojí dva nebo více konzulů. Sídlem senátu je hlavní město Vabena. Bavendové jsou zapřísáhlí pacifisté,
Pokud už jsou donuceni bojovat, činí tak pokud možno s pomocí námezdních vojáků, kterým ovšem skvěle velí bavenčtí vojevůdci. Takže sice moc bojovat neumějí, ale vypadá to, že jejich generálové a vůbec vojevůdci mají hodně bohaté zkušenosti. Celkový počet bavendů je okolo 1 milionu. A sakra, to je už hodně. To je víc než ty ostatní dohromady. Vyspělý stupeň civilizace je základem prosperující bavenské ekonomiky. Původně vyprahlá země je zavlažována důmyslným systémem kanálů. Bavendové jsou schopnými řemeslníky a jsou proslulí i vyspělou architekturou. Jsou schopnými mořeplavci a obchodníky. Choriové. Choriové obývají severovýchodní úpatí pohoří Loba. Chorijská společnost je přísně matriarchální. Muži se starají o domácnost, ženy jsou lovkyně a bojovnice. U Choriů neexistuje žádná centrální moc, podobně jako u Cimiků. Na rozdíl od nich jsou však Choriové bojovní, často provozují pirátství i pozemní loupeživé nájezdy. Choriové se sdružují do rodů a kmenů žijících v malých vesničkách podél pobřeží. Teda na to, že to je matriarchální společnost, tak vypadá je teda docela výbojně. Celková chorijská populace je něco okolo 120 tisíc. Ekonomika je založena na chovu ovcí a lam a není na příliš vysoké úrovni. Největším městem Choriů je Ksarak, kde se nachází i chrám Charia Velkého, jejich boha. Tomu Choriové obětují lidi, většinou zajaté při pirátských výpravách. Sladkovodní krab. Vypadá to, že tady budou i nějaký záznamy o fauně, možná i flóře. Jana Trisu. Desetinohé, půl metru velké stvoření. Má velmi chutné, nazelenalé maso, které lze používat i za syrova. Žije ve společenství, kde každý člen má... A co to je? Svoji specializaci. Bojovníci mají žihadlo, jehož zředěný jed v malých dávkách používají šamani a kouzelníci, neboť přináší psychedelické vize. Irikanské krystaly. Zdroj pravděpodobně nejsilnější známé žíraviny přírodního původu. V současné době jsou téměř nedostupné. Jejich skromná ložiska byla vytěžena k Finici již před dlouhou dobou. Jsou pravděpodobně meteoritického původu. Asmatští štírové, tady máme dokonce obrázek. Obrovští horští štírové, nejjedovatější organismus Parentis. Je možné je ovšem snadno ovládat za použití speciální píšťaly asmatské stygry. Jed štíra působí na nervovou soustavu oběti, ve které vyvolává nesnesitelnou bolest. Ta v krátké době oběť zabíjí. Jed z jediného vpichu je schopen zabít až 100 lidí. Teda, pokud ovšem štíra ovládá zkušený čaroděj, může ho pomocí stygry ovládat do té míry, že vpich oběť nezabije, takže lze štíra použít k velice nepříjemnému mučení. Algy. A to bude majitel tady tohohle váčku. No, největší skočkovitý šelem Jana Tris. Jejich kůže je prakticky nezničitelná, proto se jenom velmi obtížně zraňuje. Naopak jeho šavlovité čelisti jsou obrovským nebezpečím pro každého neopatrného lovce, který by se ocitl v jejich dosahu. V úvahu prakticky přichází jen lov za použití velmi silných jedů. Kůže Algyho je totiž částečně prokrvená, tudíž při použití silného jedu, například barutu, stačí Algyho pouze škrábnout. Ostatně nic jiného pro tvrdost jeho kůže nepřipadá v úvahu. Takže to je teda, to vám řeknu, to je docela ironie. V tomhletom váčku z netvora Algy máme jed, který je proti netvoru Algy mimořádně účinnej. No, prostě ironie. Pro svoji odolnost má kůže Algyho široké praktické využití, především při manipulaci s nebezpečnými látkami. Syncha. Fuj, co to je? Jedno z nejzákeřnějších zvířat celé Janatris. Tento mlž je prakticky nezničitelný masožravec. Číhá ve skalních snadné rozsedlinách na své oběti, které rychle drtí stovkami svých zubů. Podle doložených zpráv je možné ho zničit pomocí žíravin, například roztokem irikanských krystalů nebo jiné dostatečně agresivní látky. Galha. Mořský ještěr.
dlouhý okolo 1 metru, je vybaven masivními čelestmi a ostny. Jeho kůže se používá na šermířské rukavice. Je velmi jemná, ale chrání ruce i před poměrně silnými údery. Rampol. Opínavá rostlina, vyskytující se v Bavendii a u choriů. Lze z ní vyrobit velice kvalitní provazy a lana. Žírné krápníky. Agresivní rostlina, která roste v některých podzemních prostorech. V podstatě kolonie jednobuněčných organismů s hledem připomínající krápník. Aha, takže ono to ve skutečnosti krápník jako takovej není. Živí se mikroorganismy obsaženými ve vzduchu a rozpouštěním skalního podkladu. Žírné krápníky obsahují velké množství vysoce agresivní molekulární kyseliny, která působí zejména na živé tkáně. Proto mají velké praktické použití. Nicméně je třeba s nimi manipulovat s maximální opatrností za pomoci speciálních pomůcek. V praxi relativně dostupné jsou pouze rukavice zhotovené z kůže netvora algy. Aha. Drango. Ještěr žijící v západních horách. Žije ve stádech a je poměrně značně plachý. Je oblíbenou kořistí cimiků, ačkoliv pro svoji plachost nepříliš častou. Borel stromový. Drobné chlupaté zvíře s ostře fialovou srstí. Žije na kočičích stromech. Živí se listím a příležitostně i mršinami. Mimochodem, co to jsou kočičí stromy? Borelové jsou hraví a lehce ochočitelní, nicméně občas propadají nevysvětlitelným nebezpečným náladám a proto nejsou chováni příliš často. Harila. Modrá rostlinka žijící na skalách. Živí se krví živočichů, kteří se poraní o její drobounké trny. Olamina. Přízemní rostlina, kterou pěstují choriové. Roste na skalnaté půdě a 2x do roka plodí ořechy. Asmatská stygra. Rituální hudební nástroj. Čarodějové ho používají na hypnotizování lidí a k ovládání asmatských štírů a dále se prý používá k některým obzvláště odporným rituálům černé magie. Asmatská stygra je velice vzácná, neboť ji lze vyrobit pouze ze dřeva krahutového stromu, který je nutno pravidelně zavlažovat chrachtí krví, jinak hyne. Co to je chracht? Likanu. Tvor velký asi jako 2 dlaně. Sedává na zadních tlapkách a má modrou kožešinu. Pro svoji snadnou ochočitelnost a mírnou povahu rozšířené domácí zvířátko. Jo, takovýho bych chtěl. A to je konec. Zbytek už nikdo nedopsal a nejspíš ani dopsat nestihne. Leda bychom to převzali po svým fotrovi. Až se staneme mudrcem, tak tu encyklopedii můžeme třeba dopsat. Teď bychom ale měli vymyslet, co podnikneme dál. Tak co, už si soudce odnesl tělo našeho otce? Ne, soudce tady pořád je. No, doufám, že ho pak vezme sebou. Co my s tím tady, že jo? Tak moji sestru odvedli jako vražednici. To je neštěstí, to je neštěstí. Jak to jen mohla vaše sestra udělat? Prý ji k tomu svedl nějaký muž. To by mohl být ten Dlouhán, kterého jsem s ní viděla před 3 dny večer vzadu za domem. Jaký Dlouhán? Moc mi připomněl v tom šeru mudrce Maharu a pana Digora, když kdysi přišli do Relova. Můj otec nebyl boniec? Nikoliv. Váš otec byl přece mnohem vyšší než kdokoliv z místních. Já jsem si myslel, že to je jenom náhoda. Odkud byl? Nevím, ale pan Digor byl právě tak vysoký a hubený. Vy jste postavou spíš po matce, která byla boníka. A co se stalo s tím Digorem? Nevím přesně. Zmizel za několik týdnů. To bylo v době, kdy váš otec koupil tenhle dům a začal ho celý přestavovat. Nevíš, kam odešel? Nevím to přesně, protože je to už strašně dávno. Ale mířili snad kamsi k severnímu moři. Takže o něm už nic jiného nevíš? Vlastně ne. I když, jak si vzpomínám, za ty roky přišel asi 2x směrem od moře vymoskovaný posel. A seděl tady vedle ve skladu, když čekal na odpověď vašeho otce. Neříkej, že ses ho nezeptala, odkud je. Zeptala, ale sám víte, mladý pane, jak to s nima je. Nemají v hlavě nic jiného než svůj úkol. Mlel stále něco o Avaralu a králi Herasovi a jeho rádci. Kde to je? To mluvil o Svanském království.
Třeba by tenhle Digor mohl něco vědět o smrti mého otce. Asi se budu muset vydat na cestu. Takže Digor se stal rádcem krále Herase z Avaralu. Aha, no vidíte, to je docela zajímavý. Takže jestli to chápu správně, náš otec Mahara a ten jeho kámoš Digor před nějakou dobou od někač přicestovali sem do Relova. Zatímco náš fotřík si tady asi našel naši matku, koupil si barák a začal tady vlastně bydlet, založil rodinu a tak dále, tak Digor se potom sebral a šel směrem na sever a stal se rádcem Avaralského krále. Jo, a teďka se nám do toho připlítá nějaký další podobně vysoký člověk, který přesvědčil naši sestru, aby vlastní otce otrávila. Vypadá to zajímavě. Dobrá, takže nejvyšší čas vydat se na sever. Díky té chytrý knížce víme, co můžeme tak nějak očekávat. Bojovný národ Svanů, kteří fanaticky uctívají mořského boha Glukse. Dobrá, tak máme všechno, co potřebujeme, ne? Máme nějaký zbraně, šipy, dýku, máme šunku a chleba, máme visku, no to je důležitá, no tak můžeme jít.